kovy, keramika nebo třeba léčiva, která užíváme. Tyto, ale i většina dalších látek, které nás obklopují, jsou tvořeny většími či menšími krystaly. A právě znalost struktury látky je klíčová k pochopení jejich vlastností. Bez krystalografických informací se neobejde fyzika pevných látek, ani chemie. Velice důležitá je ve farmaceutickém průmyslu i výzkumu, ale také v geovědách, tedy ve vědách o zemi, mineralogii, geochemii, stejně tak jako například ve vývoji nových materiálů, kovových slitin a dalších. Pro určení krystalové struktury je důležité mít dostatečně velký krystal. Čím menší je krystal, tím je těžší strukturu určit. Některé materiály velké krystaly nevytvářejí a tvoří pouze mikro- nebo nanokrystaly. V takových případech je určení jejich struktury výrazně složitější. My se v našem výzkumu soustřeďujeme na využití elektronového záření pro výzkum krystalů a ten hlavní důvod, proč používáme elektrony, je ten, že pomocí elektronů je možné zkoumat velmi malé krystaly. Zkoumání nanokrystalů bylo doposud možné jen s omezenou přesností a citlivostí. Je to, jako bychom měli fotoaparát s nízkou světelností objektivu. Základní rysy na pořízeném snímku rozlišíme, ale detaily se ztrácí v šumu. Badatelům se podařilo metodu zdokonalit natolik, že v přirovnání k fotografii jsou schopni i ze šumu fotky určit všechny vystupující informace. Při použití elektronů pro výzkum krystalů narážíme na tu komplikaci, že elektrony interagují s krystaly velmi silně a kvůli tomu dochází uvnitř krystalu při průchodu elektronů ke komplikovaným difrakčním jevům. A náš výzkum spočíval v tom, že jsme se snažili vylepšit jak experimentální, tak ale hlavně výpočetní stránku analýzy elektronové difrakce proto, abychom tu informaci o struktuře krystalu dokázali z elektronových difrakčních dat získat. My vyvíjíme metody a postupy, které potom ostatní další vědci, další krystalografové, chemici, fyzici, geologové mohou použít pro jejich výzkum. Čeští vědci spolupracují i s několika zahraničními laboratořemi v Itálii nebo ve Francii, kde mohou svoje metody ověřovat na řadě různých materiálů. Výsledky jejich práce byly otištěny v prestižním vědeckém časopisu Science.